Jaký vztah je pro nás hodně důležitý? Je to jistě vztah k sobě. Tak pojďme tento vztah zlepšovat a prohlubovat. Vyberte si jednu zdravou emoci. Velmi vhodné jsou laskavost, vděčnost nebo láska. Zde použijeme vděčnost. Budeme děkovat částem těla. Jestliže je některá oslabená nebo nemocná, je to o důvod víc věnovat jí pozornost. Poděkujeme jí za její snahu se uzdravit. Položte se pohodlně na záda. Můžete praktikovat i v jiné poloze. Oči jsou zavřené. Usmějte se a nadechněte do břicha. Dlouze vydechněte. Opakujte ještě jednou nebo dvakrát. Postupně si uvědomujte části těla. V duchu jim říkejte. Milá hlavo, děkuji ti. Milý krku, děkuji ti. Milá ramena, děkuji vám. Milé paže, děkuji vám. Milé lokty, děkuji vám. Milá předloktí, děkuji vám. Milá zápěstí, děkuji vám. Milé dlaně, děkuji vám. Milé prsty, děkuji vám. Milé lopatky, děkuji vám. Milá bedra, děkuji vám. Milá páteři, děkuji ti. Milý hrudníku, děkuji ti. Milé břicho, děkuji ti. Milá pánvi, děkuji ti. Milá stehna, děkuji vám. Milá kolena, děkuji vám. Milá lítka, děkuji vám.
Milé kotníky, děkuji vám. Milá chodidla, děkuji vám. Milé nárty, děkuji vám. Milé prsty, děkuji vám. Milé tělo, děkuji ti. Milé tělo, děkuji ti. Milé tělo, děkuji ti. Na závěr se příjemně protáhněte. A otevřete oči. Mějte se hezky a střízlivě.